Tak jsme tady, šéfe. Zdravím vás, posaďte se. Vím, co vás ke mne přivádí. Určitě hledáte šíleného profesora. Ano. Musím vás před ním ale varovat. Dřív jsem vypadal jako vy a tohle ze mě udělal právě on. A je tu ještě jedno úskalí. Kdysi dávno si profesor předplatil na celý svůj život ochrannou agenturu, ale tato ochranka se mu vymkla z ruky a nepřipustí, aby se setkal s jakýmkoliv potenciálním nepřítelem. Nezáleží na tom, kdo jste a co chcete. To už jsme si všimli. Tak pokud chcete toto vše riskovat, můj pomocník vám ukáže, kde najít šíleného profesora. A ještě jedna věc. Kdokoliv se u profesora objeví, toho se pokusí Digi... Jdeme. To bude asi tamhle. Zdravím tě, synovče. Pojďte dál. Musíte ho někam schovat. Ale jistě, tamhle se posaď. Hned tě budu digitalizovat. Azore, jedem. Cíl 1 eliminován. M2 připojit se do sítě. Pozor, profesore, ti lidé mohou být nebezpeční. Musíme vás chránit.
práce. Já to takhle snad nikdy nedokončím. Kolikrát jsem vám už říkal, že se mi nemáte motat do práce. Zase jste všechno zkazili. Johoho, tak to se povedlo, jsem na internetu. Teď teprve uvidíte, co to je síťová bezpečnost. A zrovna tobě a tobě smažu počítač. A tobě taky. Uj, tady je bordel. Já chci domů. Pomoc. Moje ruce. Moje nohy. Kde jsou moje nohy? Vraťte mi moje nohy. Co to na mě leze za vira? Au! A ne, aby vás napadlo to teďko vypnout.